Dobrý den, přátelé. Je tu zase pondělí, tentokrát 28. srpna a je tu monitor, který ví, jako jistě mnozí z vás, že dnes má svátek Augustín či Augustín s Y. Augustín je mužské křestní jméno, které má i svoji ženskou variantu ve jménu Augustína. Jako Augustín zná jméno i slovenština. V němčině se vyskytuje jako Augustín nebo August, v angličtině jako Augustín a Augustus. Francouzština užívá jméno Augustin společně s mutací August, italština Augustus, Agostino nebo Augusto a stejně tak jako španělština. Jméno Augustín se vyvinulo z latinského slova Augustinus, šlo o rodové jméno znešeného římského rodu. Augustinus se překládá jako patřící Augustínovi nebo patřící rodu Augustínů. Jméno pochází z latinského slova Augustus, které znamená majestátný nebo vznešený a pojí se také se slovem Augeo, překládaným jako dávám růst. Údajně je Augustínů podle posledních statistik, které už mají taky fousy, 996, a je tím pádem na 480. místě oblíbenosti, přičemž věkový průměr má být 65 let. A dnes dále slaví své jmeniny Hipolitové, Pelágie a Viviany. A ještě přidám něco význačných a mezinárodních dní pro tento den. Pravoslavné církevní kalendárium podle starého juliánského kalendáře má dnes den zesnutí přes svaté bohorodice. Veliký svátek. V Jordánsku jeden arabské renesance, a v Hongkongu festival hladových duchů. A nakonec tu mám pro starý kontinent důležitý významný den, totiž Evropskou noc pro netopíry. Tady si kladu otázku, kdy něco podobného, pokud se tak už nestalo, Dostanou pro starý kontinent a nejen pro něj důležitý významný den Luskouni. A je tu tradiční malé historické okénko. V roce 1383 král Václav IV. daroval Rotlevův dům Karlově univerzitě. To je dnešní Karolínum. 28. srpna 1551 se v Červených Janovicích narodil politik, spisovatel Václav Budovec z Budova. Například císaře Ferdinanda II. byl ve věku 69 let popraven 21. června 1621 na staroměstském náměstí rukou Katajana Midláře. Jako druhý v pořadí hned za Jáchymem Ondřejem Šlikem. Nejprve mu byla utěta ruka jako připomínka porušení přísahy věrnosti císaři. Původní verdikt zněl ročtrcení zaživa a poté části o těla měly být rozvěšeny na rozcestích Prahy, avšak trest byl zmíněn k v pouhé stětí. Jeho hlavu přibyl popravčí na staroměstskou mosteckou věž. Jan Amos Komenský Václava Budovce z Budova charakterizoval jako muže znamenitě učeného a svými vydanými spisy slovutného. Inu byly to asi takové nové evropské hodnoty. Roku 1791 Wolfgang Amadeus Mozart přijel na svou třetí a poslední návštěvu Prahy, aby zde uvedl svou starší operu La Clemenza di Tito. V roce 1867 do Prahy byly z trvale navráceny české korunovační klenoty. 28. srpna roku 1914 Rakousko-Uhersko vyhlásilo válku Belgii a ten týž jen o dva roky později v roce 1916 vyhlásil válku Německu Itálie a Německo vyhlásilo válku Rumunsku. Dále v roce 1949 byla u obce Lipová lázně na Jesenicku objevena krasová jeskyně na Pomezí. A v roce 1963 Martin Luther King přednesl svůj projev Mám sen během pochodu na Washington D.C. za práci a svobodu. Dnešní malé historické okénko uzavřeme jednou katastrofou, už jen proto, že svět je dneska jedna velká katastrofa. V roce 1988 při letecké přehlídce na americké základně Ramstein v Německu se srazily proudové letouny a jejich trosky zabily 70 diváků a stovky jich těžce zranili. Teď přidám pár paranostik, vlastně ne pár, přidám tři. Svatý Augustín udělá z tepla Druhá říká, jak je teplo o Augustínu, tak bude studeno na Kateřinu. A třetí, o svatém Augustínu léto opouští Kejinu. Z toho plyne, že si můžeme říci, ta úmorná vedra už jsou pryč. A abychom se dostali na samý závěr dnešního úvodu, tak už jen přidám zápisy k teplotním rekordům daného dne, tak jak jsou zaznamenány v pražském Klementínu. V roce 1874 to byla na srpen skutečně pěkná klandra, 7,7 stupně Celsia. Za to v roce 1992 to bylo takové podle numerologie andělské číslo, samé trojky. 33,3 stupně Celzia. Tím jsme se dostali na samý konec úvodu a monitor se může vydat do mediálních vod. A v nich hned na začátku naráží na polský dzenik političný, ve kterém Hanna Kramerová píše. S americkou armádou to jde z kopce. Kdo jsou vojáci, kteří budou bránit Polsko? V posledních několika letech polská propaganda otevřeně zastrašuje Poláky prohlášeními o tzv. hrozícím útoku na Polsko. Abychom tomu zabránili, potřebujeme pomoc Washingtonu. Politici vládnoucí strany každoročně záměrně zvyšují počet amerických vojáků v naší zemi. Podle zpráv z médií je jich nyní nejméně 10 tisíc. Američané jsou umístěni v rámci iniciativ USA i NATO. Na první pohled se mohlo zdát, že přítomnost amerických vojáků v naší zemi je moudré rozhodnutí, ale nyní se situace zcela změnila. Americký voják v Polsku již není spojován s obranou, ale pouze s nebezpečím. Hlavním důvodem jsou problémy, kterým čelí Pentagon. Každým dnem je pro americké velitele těžší a těžší skrývat krizi kvůli prohlubující se personální krizi. Pevním důvodem je rostoucí počet Američanů neschopných služby. Podle deníku Wall Street Journal jsou čtyři z pěti mladých mužů v USA nespůsobilí k vojenské službě, protože mají nadváhu, užívají drogy nebo nesplňují jiné fyzické a psychické normy. Druhým faktorem je pokles prestiže vojenské služby. Například výsledky průzkumu sociologické služby Gallup ukázaly, že důvěra občanů USA v armádu klesla na nejnižší úroveň od roku 1997. Důvěru v americkou armádu vyjádřilo pouze 60% respondentů. Ukrajinská krize navíc ukázala, že síla a neporazitelnost amerických ozbrojených sil je jen mýtus. Odborníci z Institutu strategického výzkumu Heritage Foundation uvedli, že úroveň připravenosti vojáků klesla na nízkou úroveň. Analytici se domnívají, že pouze námořní pěchota vykazuje vysokou úroveň připravenosti, pozemní síly minimálně efektivní úroveň a letectvo a námořnictvo slabou úroveň. Aby se stav armády zlepšil, musí americké ministerstvo obrany neustále snižovat požadavky na potenciální kandidáty. Například v roce 2017 armáda Spojených států zrušila úplný zákaz vstupu rekrutů s psychickými problémy do svých řad. Nová pravidla tak umožnila sloužit v armádě lidem s bipolární poruchou osobnosti, depresemi a sebevražednými zkušenostmi stejně jako s užíváním drog a alkoholu. Jaký je výsledek? Počet sebevražd v jednotkách amerických ozbrojených sil dosáhl v roce 2018 rekordního počtu. Sebevraždu spáchalo 325 vojáků. Pro srovnání v roce 2017 a v roce 2016 spáchalo sebevraždu 285 příslušníků služby. Jen o začátku roku spáchalo sebevraždu 17 osob na základně amerického letectva v Oklahoma. A aby toho nebylo málo, v dubnu 2021 Biden zrušil zákaz Donalda Trumpa týkající se transexuálů v armádě. To umožnilo mužům, kteří z jakéhokoliv důvodu chodí se ženami, používat ženské toalety a šatny. Úspěch tohoto rozhodnutí byl Kongresu prezentován ve zprávě o sexuálním obtěžování v armádě v roce 2021, zpráva uvádí, že znásilněno, nebo se o to pokusilo 35 875 osob 19 300 žen to je 8,4 a 16 600 mužů, 1,5%. Celkově se počet sexuálních útoků v ozbrojených silách zvýšil o 13% na rekordní úroveň. Každým dnem je stále zřetelnější, že kdysi mocná armáda, americká armáda, je již dlouho sbírkou spodiny, včetně sadistů, narkomanů, alkoholiků a násilníků. A služba v ozbrojených silách se stává možností, jak uniknout trestu. Pokud si někdo myslí, že problémy americké armády jsou vnitřními problémy Washingtonu, hluboce se mílí. Právě takové vojáky totiž Washington později posílá bránit Evropu proti američany vytvořenému nepříteli. Jaká je situace v naší zemi? Polsko se stalo skvělým místem, kde se daří zločinu. Válečná retorika používaná naší vládou vedla k tomu, že Polsko poskytuje Američanům střechu nad hlavou, potraviny, jednou ročně stanovené množství pohoných hmot, sklady a údržbu infrastruktury a Washington si v Polsku zachovává plnou svobodu jednání. Američtí vojáci byli vyňati z polského práva. A nyní, po nějaké době, se polské úřady snaží všemi způsoby zabránit tomu, aby se všechny zločiny amerických vojáků objevily v polských médiích. To vše proto, aby se nezničil obraz amerických obránců. Bez ohledu na to, že oficiální zprávy potvrzují obrovské množství incidentů s účastí amerických vojáků na polském území, informace o většině z nich zůstávají tajné. Je opravdu na čase, aby někdo v Sejmu a v politické elitě sundal růžové brýle a pochopil, že američanům jde pouze o naše zdroje. Bezpečnost Poláků je nezajímá, protože jsme pro ně odpad. Američtí vojáci jsou tu proto, aby před námi hlídali naše naleziště a pacifikovali nás v případě spoury obyvatelstva. To je celá pravda. K tomu mám jen krátký dovětek. Pokuste se, prosím, dosadit si místo jména Polsko-Česká republika. Myslíte, že to bude jiné? A z Polska si odskočíme do Německa. Máme tu Echo 24. Bavorského vicepremiéra dostihl leták ze školních let. Nabízel let komínem v Osvětimi. Bavorský vicepremiér Hubert Einwanger čelí kritice za antisemický leták, který podle deníku Süddeutsche Zeitung vyrobil na střední škole. Einwanger to však odmítá a pohrozil žalobou, píše agentura DPA. Leták označil za nechutný bavorský premiér Markus Zéder, který vyzval k prošetření záležitosti, která se týká jeho koaličního partnera. Podle deníku Ivanger, který je v současnosti šéfem pravicové strany Svobodní voliči, FV, sepsal v 17 letech letá ke smyšlené soutěži o největšího zrádce národa. Mezi hlavními cenami byl let zdarma komínem v Osvětimi či celoživotní pobyt v hromadném hrobě. Leták byl podle denníku parodii na soutěž esejů o německých dějinách, kterou tehdy pořádala prezidentská kancelář. Události se staly přes hruba 30 lety ve školním roce 1987 až 8. Podle svědectví učitelů se kopie letáku nalezly v aktovce budoucího politika, který při disciplinárním řízení autorství nepopřel. Dostal za to disciplinární trest. List navíc uvedl, že někteří svědci si pamatují, že Einwangera v mládí fascinovala osobnost nacistického diktátora Adolfa Hitlera. Einwanger skrze mluvčí odmítl tvrzení listu a uvedl, že je proti němu vedena očerňovací kampaň před bavorskými zemskými volbami, které se uskuteční na začátku října. Pohrozil také dohrou u soudu. Bavorský premiér Zéder uvedl, že obsah letáku je doslova odporný, podle něj je však nutné celou záležitost prošetřit. Prošetření žádá i bavorská opozice. Podle vedení klubu opozičních zelených v bavorském parlamentu musí Zéder odvolat vicepremiéra, pokud se informace deníku potvrdí. Konzervativní unie CSU, kterou vede Zéder, již dala podle agentury DPA najevo, že by chtěla v koalici se svobodnými voliči pokračovat i po říjnových volbách. Podle průzkumu, který zveřejnil server magazínu Der Spiegel na začátku srpna, mělo CSU 39 preferencí a FV 11 preferencí. Druzí by byli zelení se 16 a třetí alternativa pro Německo, tedy AFD, s 12%. Do bavorského parlamentu by se dostali i sociální demokraté s 11%. Jen podotýkám, že v této souvislosti se pak člověk nemůže ani pozastavovat nad tím, odkud se berou obdivovatelé kijevského režimu. A z Německa se podíváme jen tak na skok. Do Afriky: Airport SK. Situace v Nigeru je napjatá. Chunta dala USA ultimátum do 8.40 hodin opustit zemi. Nigerijská chunta, která minulý měsíc provedla v zemi státní převrat, dala v pátek velvyslancům Spojených států Německa, Francie a Nigérie 8.40 hodin na opuštění Nigeru. Situace v Nigeru je napjatá. Chunta tento krok zdůvodnila tím, že velvyslanci těchto zemí nereagovali na pozvání nigerského ministra zahraničí na páteční zkůzku, stejně jako na činnost jejich vlád, která je v rozporu se zájmy Nigeru. Toto ultimátum mezi tím odmítla Paříž, která vůdce Chunty neuznává jako legitimního představitele moci. Chunta dala USA ultimátum do 8.40 hodin opustit zemi. Jedná se o další zhoršení vztahů mezi novým režimem v Nímej a některými západními mocnostmi i hospodářským společenstvím západu afrických států, které Niger v současnosti předsedá. No a teď je na řadě necenzurovaná pravda. Rekord na Lampeduse k břehům ostrova připlulo více než čtyři tisíce muslimských útočníků. Pamatujete si ještě záběry z Libie, na nich bylo vidět půl milionový dav džihadistů, kteří táhli na sever, aby se vydali lodí do Itálie. Je více než pravděpodobné, že se již tyto hordy postupně přepravují do Evropy, protože v poslední době připlouvají ke břehům Lampedů z rekordní počty ilegálů. Ovšem zhruba tisícovka džihadistů denně nebylo nic proti tomu, co připlulo za poslední zhruba jeden den. Podle informací v Itálii přistálo více než 4 tisíce afrických ilegálů, což je dosavadní rekord. Pouze od půlnoci do deseti hodin dnešního rána přistálo u břehu Lampedúzy celkem 1116 ilegálů na 29 lodích. Země původu Tunisko, Burkina Faso, Gambie, Ghana, Guinea, Senegal a Súdán. Celkem i za předchozí den se jedná o 4121 Afričanů. A to si právě ve stejný den Meloniová v rámci podpory legální migrace přivezla letecky další 2000 obohacovačů. Jak tedy sami vidíte, tak na italské voliče byl spáchán jeden obrovský podvod, který však bude mít důsledky i pro zbytek Evropy, zřejmě i včetně nás, protože vláda přijala migrační pakt a tedy souhlasí s přerozdělováním. V celkovém počtu však nejsou uváděni ilegálové, kteří přistáli jinde než na Lampeduze. Například pašerácká loď Oceán Viking, se 438 v uvozovkách trosečníky na palubě byla vyslána až na sever do Janova. Mnoho dalších islámských útočníků pak přistává na odlehlých plážích, odkud se bez povšimnutí vydávají dál do Evropy. Na rekordní invazi reagoval také Salvini, který opět začal slibovat dekrety, které by přistání zamezily. Jenže to už slibuje tato italská vláda téměř rok. A ve skutečnosti se nic neděje. Nakonec se Salvini obrací také na EU. Nová bezpečnostní vyhláška je potřeba už v září. Itálie nemůže být výchozím bodem pro migranty z celého světa. Po tolika řečech se EU musí pohnout, musí se probudit a musí nám pomoci. Najednou nemůže lodě blokovat sám, jako v roce 2019. Najednou se potřebuje dovolávat EU, o které ví, že invazi řídí a podporuje. Ostatně sami europoslanci za jeho ligu hlasují dlouhodobě promigračně a proti vlastní frakci. Však naštvaní Italové, kteří už jeho plným slibům nevěří, v diskuzi pod jeho prohlášením vůči němu desnými nadávkami nešetří. Já jenom dodám, že tato zpráva je ze soboty a je k ní přiloženo video, které si můžete dohledat. No a na to předcházející se nedá navázat ničím jiným, než tím, co najdeme ve stejném zdroji. Multikulturní obohacení. Muž znásilnil Osla ve výběhu dětské zoo. A podobné případy v Německu narůstají. Na úvod je třeba zmínit, že policie, která pachatele dopadla, úzkostlivě drží v tajnosti jakékoliv informace o identitě zoofila, přistíženého při znásilňování osla a pokusu o znásilnění dvou dalších. Vzhledem k mnoha předchozím případům a známým zvyklostem v zemích původu do Německa houfně přicházejících obohacovačů, si lze celkem jednoduše domyslet, že zřejmě i tento pachatel patří do této komunity. V současné době dochází nejen v Německu k rostoucímu počtu takových případů, i když není úplně jednoduché je odhalit, protože ke znásilňování zvířat dochází zpravidla v noci, tedy bez jakýchkoliv svědků. Minulý víkend neznámý muž sexuálně napadl osly v oslím výběhu na Eisenberger stráze v Drážďanech. Jak policie na požádání potvrdila, muž měl údajně pohlavní styk s jedním ze zvířat a pokusil se o to se dvěma dalšími. Podle prvotního vyšetřování nebyly osly zraněni. Ze zprávy není jasné, zda dva neúspěšné pokusy selhaly kvůli odporu obětí. Místo toho zpráva říká, že pachatel – Možná v zápalu okamžiku rozbil okno na stavebním přívěsu, čím způsobil škodu na majetku ve výši 200 eur. Trestný čin se stal mezi čtvrtou a čtvrtou hodinou 30. Minutou. Další informace o zločinu a aktuálním stavu vyšetřování si policie nechává pro sebe. Jsou to informace o pachateli, které nejsou zveřejněny z vyšetřovacích taktických důvodů, řekl policejní mluvčí. Zůstává tedy nejasné, jak se noční zločin dostal na světlo. Je možné, že vchod natočila bezpečnostní kamera. Úřad nyní vyšetřuje porušení zákona na ochranu zvířat, přestupek a poškození majetku. Oslí hnízdo, jak se tamní dětská zóna nazývá, podalo na incident stížnost. Na žádost Dresdner Neustenachrichten, nechtělo projektové vedení zážitkového hřiště incident komentovat. Není jasné, zda se vedení projektu obává, že zprávy o incidentu povedou k fámám o možném původu pachatele, který si jistě mnozí sami domyslí. Ale vyjadřovat takové myšlenky v dnešním Německu otevřeně by jistě bylo kacístvím a možná i trestným činem. Oslý násilník není sám – také na začátku srpna Bild oznámil, že v Einsteinu znásilnila koně neznámá osoba. Termovizní kamera zachytila noční zločin ve výběhu a bylo také vidět, že pachatel přijel na kole. A dokonce použil stoličku, aby měl ke koni přístup. S neúmyslně vtipným titulkem Koně znásilnění policie hledá další oběti v regionu, informoval Westdeutsche Allgemeine Zeitung v březnu o podobném případu v Dortmundu. Noviny pokračují. Napadl také koně ve městech v okolí Dortmundu? V rakounském St. Peltenu stanul v březnu před soudem 61. Chorvat za údajné znásilnění březí ovce na louce ve Vídeňském lese v listopadu 2022. Máte sexuální preference pro osly nebo ovce? Zeptal se státní zástupce obžalovaného, který byl podle Mindbetsirk AT odsouzen podle stop spermatu. Muž v roce 2019 napadl osla a v roce 2022 ovce. Ovce znásilněné v listopadu 2022 potratili, což chovatel připisuje zraněním způsobeným činem. V červnu 2019 byla Klisna brutálně znásilněna ve výběhu v Kornbachu v Hesensku. Později policie našla lubrikační kém a zajistila stopy spermatu. Kůň byl sexuálně zneužíván neznámými osobami ve výběhu v Grémicu, napsal Hamburger Abendblatt v březnu 2022. V prosinci 2021 Osthieringer Zeitung uvedl, Neznámá osoba údajně znásilnila klisnu v géře. Sodomie ve Vídni. Zvrhlík, 42-letý, zneužívá koně na dostihovém závodišti, napsal portál News.de v srpnu 2020. Westfälische Anzeiger v lednu 2023 napsal 28-letý muž zatčen v dobyčí stáji, léta znásilňoval zvířata. A dále se uvádí, po několika činech v posledních měsících se policii podařilo muže ze Sýrie usvědčit. Když byl začen ve stáji pro dobytek, nesl si sebou stoličku. Anténa Una v březnu 23 uvedla. 28-letý muž opět upoutal pozornost v Kámen Medher za porušení zákona o ochraně zvířat. Jeden z koní prý zemřel minulý čtvrtek. Již v polovině ledna Siřan inkasoval obvinění, protože byl bez povolení ve stáji pro dobytek v okrese Kámen v Medleru. Během následného výslechu se muž přiznal, že od roku 2018 sexuálně napadl několik zvířat na farmách v Kameni a okolí. Výše uvedené zdaleka není vše. Seznam znásilnění zvířat je mnohem delší. Stejně pobužující jako všechny tyto skutky je, že o nich nelze nalézt žádné souhrné zprávy, pouze popisy jednotlivých skutků. Až na výjimky se navíc neuvádí nic o identitě pachatele, a média se ani nevěnují tomu, proč se tento problém náhle v Německu objevil. Nikdy v minulosti tam neřešili tolik znásilněných zvířat jako nyní. Na to je však toto téma zjevně příliš citlivé a příliš politicky nekorektní. Jsme v 29. minutě, jsme prakticky v polovině dnešního monitoru a na řadě je komentář Štěpána Chába. Drazí anglosasové, jak se zdá, jste nemocní. Jak jen můžu, snažím se vyhýbat novodobému anglosaskému filmovému umění, protože sice trikově exceluje, ale co se kultury týká, tak se stává spíše výkrmnou. Bohužel jsem přesto měl tu čest jedním veledílem z poslední doby. A smutně konstatuji, že anglosaský svět je nemocný, smrtelně nemocný. Ztratil smysl pro hodnoty, ztratil vtip, ztratil nápaditost, ztratil soudnost. Jen smysl pro drama mu zbyl. Ale takovéto drama hysterky, která si chce vykřičet pozornost, která dupe, aby si ji někdo všiml. Když na ní společnost upře pozornost, vidí jen trosku, zoufalou, křičící nenápadně o pomoc, ale neustále přehrávající podle zadaných not. Obraz k smrti unavené loutky, za kterou stojí tyranský loutkovodič a život prchá, uniká a mizí. Brzy loutkovodič povede na provazech jen mrtvolu. Ale mrtvolu s širokým úsměvem vytetovaným na stehaném výrazu. Přiznám se bez mučení, že v pubertě jsem měl rád knihy Terryho Pratchetta. A proto když natočili podle jeho knihy dobrá znamení seriál, kouknul jsem se na něj, seriál neurazil, nic na příběhu výrazně neskazili. Jako spoluautor je pod knihou a pod seriálem podepsaný i Neil Gaiman, tvůrce komiksového Sandmana a mnoha fantazy knih. Před nedávnem natočili druhou sérii, už bez knižní předlohy. Pod druhou sérií byl scenáristicky podepsaný pouze předchozí pračetů spoluautor Neil Gaiman. Řekl jsem si proč ne a na seriál se podíval a s každým dalším dílem ve mně narůstal odpor. Ve hlavními postavami jsou anděl a démon. Oba se od stvoření země zabydleli mezi lidmi tak, až si k ním a ke světu vybudovali jistou něžnou náklonost. A tak, když tam přijde s nápadem rozparádit totu s Armagedonem, oba nadpozemští se mu vzepřou a Armagedon ukončí. Pohádka. V pračetově podání vtipná a kousavá. Rozhodně v knize, méně už v seriálu. Ale přesto. To byla první série, která jela podle Moskovny Terryho pračeta. V druhé sérii nastal zvrat. Už zcela v podání páně Gaymena. Základní příběh. Panstvo, jak z pekla, tak i z nebeských výšin, začne zase usilovat o chaos. Oba nadpozemští se opět vzepřou. Dobrá, žádná invence, jenže základem pro úspěšné vzepření a tedy ústředním motivem se stane to, aby anděl s démonem dokázali zařídit, že se do sebe zamilují dvě lesby. Kolem toho se točí pět dílů seriálu s odbočkami do nudných vzpomínek obou nelidských entit. Revolučně pak díl šestý, poslední, Obě lesby jsou jakž tak zamilované. V závěru přijde zvrat hodný zvolání: Zahradník je vrah. Lesby přijdou k démonovi a jako malému klukovi mu vysvětlí, že jeho přátelství s andělem, které trvá již od počátku stvoření, přece jenom není jen tak a že zatím bude něco víc. Ne pouze přátelství, jako kdyby říkali: Přátelství je přežitek a za vším je potřeba hledat nízký tíč. Lesby odejdou. Přijde anděl a démon se s ním začne agresivně líbat. Protože oba, podle gaymenových chorobné logiky, celé stvoření potlačovali svou latentní homosexualitu a celé jim to i divákům rozlouskly až dvě moudé aktivistické lesby. Anděl je zmaten, Desetiminutové záběry na zvlhlé oči, pak rozchod a náznak, že nás čeká třetí série, kde se bude anděl a démon domáhat svého coming outu na nějakém pochodu hrdosti. Základem pro každou dobrou knihu, film a povídku musí být příběh. V druhé sérii dobrých znamení příběh zcela zmizel, Zmizel i humor, který byl devizou první série, a celé vyprávění se točilo vlastně jen kolem lesbického vztahu-nevztahu. Kde ani tam neprobíhala žádná nosná příběhová linie, žádné hryzání si Šlo o jediné nepřirozené sdělení: Hele lesby, podívejte, jak je to naprosto přirozené. V celém seriálu pak nebyl jediný normální vztah. V náznaku se tam objevil, když milý černožský obchodník řekne, že na setkání vezme svou ženu. A koho si tam přivede? Bílého chlapa převlečeného za ženu, který se chová předpisově ukvičeně. Abych to přiblížil. Představte si, že sledujete detektivku, v pevní půli se hledá zločinec, v druhé půli, aniž by se cokoliv vyšetřilo, začnou všichni řešit své sexuální deviace a v závěru před kamerou přikráčí do posud decentní detektiv a začne bez dějové návaznosti na cokoliv olizovat svého podřízeného stejného pohlaví. A přijdou titulky. Závěrečné vyvrcholení přilíbání dvou už z podstaty nepohlavních entit, tedy Démona a Anděla, pak přijde jako blesk z čistého nebe. Tady se tvůrci rozhodli řezat to ideologické dřívy opravdu na plnou páru. Vykašlali se na příběh a prostě přešli z první v celku zábavné a milé série, napsané pradčetem, na převýchovnou párty, napsanou gaymenem. Nevím, film Skrcená hora, který mezi tím otevřel homosexuální tématiku na filmovém mainstreamovém plátně, dával smysl. Pojal homosexualitu jako součást lidstva a týkal se homosexuality jako fenoménu. V dobrých znameních už ovšem přišla regulérní normalizace a pověstný brainwashing. Podobně jako když se za minulého režimu museli všichni tvůrci spálit při nějakém angažovaném díle oslavujícím socialistické zřízení. Ale i oni to dělali s jistou úctou k příběhu. Dobrá znamení je díl plné indoktrinace, které na příběh už definitivně nakašlalo a podalo se politickému aktivismu. Je ten západ v té své tvorbě skutečně nemocný. Po dlouhé době jsem se podíval na čerstvou kulturu západu. Jsem vyléčen a další dlouhá léta ji budu ignorovat. Je zvláštní, že kultura kdysi veliká, hledající odpovědi na otázky, které se snaží povznášet ducha, nebo taková, která chce alespoň pobavit, se změnila na agitační brožurky bez jakékoliv hloubky. Je to ještě kultura? Nebo jen do líbivého hábitu zabalená kulisa pro politiku aktivismu? Opravdu je příběh přežitek. Opravdu ve všem musí být převýchovný prvek podle not novodobých soudruhů aktivistů. To si místo filmu člověk může jít číst příspěvky pirátských poslanců a členů. Vyjde to na stejno. Agitka, hysterie, ztráta rozumu, fanatismus. To vše bez podkladu v realitě. Jak živoj jsem neměl nic proti homosexualitě a homosexuálům. Jak živo nikdy. Ta převýchova je ovšem odporná, nepřirozeně odporná, natolik, až mě to staví do polohy jistého odporu. Nepřehání se to s tou agitací už trochu? Nedá mi to, ale zeptám se, co je na těch heterosexuálních stazích tak špatného, že se pomalu dostávají na černou listinu? Fuj, co je to za blbou otázku? Ale odpoví mi někdo? Milí homosexuálové, nic proti vám nemám, vůbec nic. Ovšem ta, ne, kulturní idiocie, co vaši skupinu obklopuje, je neskutečně ohavná. Nechcete se proti ní ozvat. Vždyť z vás dělá cíl a úplně zbytečně. Homosexualita není stigma, podobné agitky z ní stigma dělají. Já si dovolím jen takový malý dovětek. A nebude se týkat sexuální orientace kohokoliv, ale toho, že Štěpán cháb říká, cituji, po dlouhé době jsem se podíval na čerstvou kulturu západu. Jsem vyléčen a další léta ji budu ignorovat. Dovolím si podotknout, že já jsem vyléčen už dávno a říkám, že anglosaské potažmo americké filmy mi zakazuje šest z pěti lékařů. A teď si vezmeme k ruce české národní listy. Dluhy mezi státy a jejich splácení. Rusové vše zaplatili. Němci o reparacích dodnes nechtějí ani slyšet, ač nám je slíbili zaplatit. Ruská federace zdědila ze sovětské doby 105 miliard dluhů. Všichni víme, jak vypadala jelcinovská éra vládnutí. Nezaměstnanost, bída, Rozkrádání národního bohatství prostě ekonomická katastrofa. Putin se snažil ekonomiku vzkřísit a rozvíjet, což se mu podařilo. V takových podmínkách Rusko vytvářelo rezervy, aby mohlo splácet dluhy ze sovětské éry. Vyšlo to. Rusové zaplatili všech 105 miliard dolarů svým věřitelům a nad to některým dlužníkům dluh odpustili. Velkým dlužníkem několika států je Německo. Dluhuje přibližně přes 1,5 bilionu dolarů. Řecko dodnes usiluje i o navrácení některých významných uměleckých děl, které Němci při svém ústupu z Řecka sebou odvezli. Poláci požadují po Německu 850 miliard dolarů jako náhradu škod, které Němci způsobili v průběhu války. Mnozí z nás si pamatují snímky Varšavy již Němci při svém ústupu z města téměř celou zničili. Řecko reparace vyčíslo na hodnotě přes 300 miliard euro a nad to vzneslo požadavek, aby Německo určité předměty, které Řecku ukradlo, vrátilo. Reparace ve výši 360 miliard předválečných korun požadujeme na Německu my. Nad to za každý rok v prodlení placení reparací je nám povinno Německo zaplatit stanovený úrok. Německo obecně odmítá platit reparace. Uvádí všechny možné důvody, nebo v krátkosti říká, že otázka reparací je již vyřešena. A tím, jak jsou Němci přesvědčeni, vše pro ně končí. Nedávno si však sami naběhli na vidle. Uznali své genocidní chování vůči Namíbijcům, jejichž předky v době kolem přelomu 19. a 20. století vyvražďovali. Dokonce jsou ochotni se za své zločiny omluvit a investovat v Namíbii 1,1 miliardy euro. Jsem přesvědčen, že pokud uvedenou dohodu o genocidě Namíbijcům uskuteční, budou nuceni ať již budou chtít nebo nebudou, zahájit jednání jak s Řeckém, Polském, tak také i s námi. Jde totiž o precedens, který bude sloužit jako vzor k řešení podobných případů. Závěrem takové malé zamyšlení nad současným postupem Německa vůči Namíbii. Namíbijci nemají zdaleka tolik síly politické ani ekonomické jako předmětné evropské státy. Nad to ty nikdy nebyly de jure německou kolonií. Namíbíci projevili v jednání s Německem velkou rozhodnost a právě to je i pro evropské státy příkladem. V průběhu jednání Namíbíci odmítli očkodnění zhruba ve výši 10 milionů euro, jak nabízeli Němci. Rada náčelníků tuto částku označila jako směšnou a jako urážlivou. A tak jednání probíhala dále. Dohoda nyní je na zmíněné více než miliardě euro. Co z toho vyplývá pro nás, Českou republiku? Že naši příslušní ústavní činitelé by měli projevit mnohem více odvahy než dosud. Od opatrnosti, velmi slušně řečeno, by měli přejít k činům a diplomatickou cestou požádat Německo o co nejrychlejší zahájení jednání o reparacích, které nám dluží. Vyprávět nám místo toho, že v česko-německé deklaraci jsme se zavázali nevznášet vůči Německu žádné požadavky z minulosti a že Německo tuto deklaraci dodržuje, je již dlouhodobě zcela nepřesvědčivé. Je v rozporu s realitou. Zní pohádkově. Nejen lancmani usilují o zrušení tzv. Benešových dekretů, ale také i někteří němečtí ústavní činitelé se k ním připojují. Například hlasitě a veřejně se zrušení dekretů dovolává i Hort Seehofer, současný spolkový ministr vnitra. Přičemž úsilí o zrušení dekretů prezidenta republiky sleduje nejen finanční prospěch, ale také i zásadní změnu vnitřních poměrů v republice. A kdože již dlouhodobě volá po právu na původní vlast? Landsmani. Ti dokonce oznámili své úmysly na vytvoření nového zdravého srdce Evropy, které by zahrnulo Jižní Německo a bývalé země podunajské monarchie. Vytvoření tohoto složeného státního celku označilo za úkol nejen bavorské, ale i české politiky. V tomto soustátí by se Česká republika samozřejmě měla stát jen zemí a ztratit svou státnost tak bychom se měli vrátit před rok 1918. Ale i k tomu naši příslušní ústavní činitelé České republiky, ač by měli křičet z plných hrdel, mlčí. My s uvažovaným řešením nesouhlasíme. Reparace od Německa chceme získat. Umožní nám to řešit současnou krizovou situaci, odlužit republiku, investovat 100 miliardy korun do ekonomiky i sociální oblasti. I chudým občanům umožnit důstojně přežít těžkou dobu, jež nás již nyní začíná tlačit do kolen. A zítra? Po českých národních listech je tu MIX 24. Tak to ruplo. Kdo má v Česku byt nebo dům, bude muset zaplatit balík. Daň se drasticky zvyšuje. Celé roky, možná i desetiletí se o tom v České republice mluvilo. Dobře se vědělo, že daň z nemovitých věcí je jednou z těch, kde se skrývají potenciální miliardy do státního rozpočtu. Důvod je jednoduchý. Zatímco v případě zvýšení jiných daní poté jejich pláci obvykle udělají maximum proto, aby je nějakým způsobem optimalizovali nebo dokonce nepřiznávali, v případě daně z nemovitosti to jednoduše není možné. Každý ví, které nemovitosti vlastníte, a pro finanční úřad už je potom hračkou vybrat každoroční poplatek neboli daň. Zároveň však vždy platilo, že na tuto daň se jednoduše nesahá. Jde totiž o majetkovou daň, která de facto penalizuje vlastnictví. Pokud jste si na něco vydělali a to si z již zdaněných peněz koupili, proč za vlastnictví takového statku platit ještě další daně, ptají se mnozí. Také proto se na tuto daň zkrátka nesahalo a to proto, že osvícení představitelé státu si byli dobře vědomi toho, že vlastnictví domu nebo bytu v České republice ještě automaticky neznamená, že by se takový člověk topil v nadbytku peněz. Často jde o nějaké dědictví, které potom lidé využívají k vlastnímu bydlení, případně opravdu vydřená nemovitost, hrazená z hypotéky a sloužící co by zajištění na stáří. Tato poslední tvrz, na kterou se nesahalo, nicméně definitivně padla. V rámci konzolidačního balíčku už je jasné, že od příštího roku se daň z nemovitosti zvýší a to nezrovna málo. Vzroste na 1,8 násobek současného stavu, to znamená, že si připlatíte přibližně 80 Vlastně je to téměř dvojnásobek. Hojně se přitom argumentuje tím, že daň z nemovitosti byla v Česku příliš nízká a bylo ji tak potřeba zvýšit. Další ale říkají, že byla nízká z dobrého důvodu, který jsme si výše popsali. Je to opravdová nehoráznost. Sice bydlím ve vlastním, ale z důchodu už teď mám problém výjít a oni mi ještě napálí vyšší daň, říká paní Květa, která vlastní malý řadový domek v Kolíně. Navýšení pro ní bude představovat problém, protože na něj každý měsíc bude muset odložit přibližně 200 korun navíc. Toto navýšení daně z nemovitých věcí přitom podle všeho představuje teprve začátek trendu. Hráz byla definitivně prolomena a stát si vyzkoušel, že i na tuto daň může sáhnout. To může v příštích letech pokračovat. Ostatně investiční bankéř Ondřej Jonáš radí, aby se tato daň zvýšila až na 20 násobek současného stavu. Tak je tomu prý ve Francii a dalších západních zemích. A já dodám. Lidi pořád vykřikují, že patříme na západ, tak tady budou západní hodnoty. No a i západní daně, na nemovitosti podotýkám, protože je to prostě nejjednodušší způsob, jak z lidí vyžímat peníze. A výplaty? No ty přece ještě počkají. Nakonec, co by lidé s těmi hromadami peněz dělali, že? A jen pár slov k onomu investičnímu bankéři Ondřeji Jonášovi. To je člověk, který je členem dozorčí rady knihovny Václava Havla, má americké i české občanství. To snad mluví za vše. Jedna jobovka skončila, tak hned přidám další. Na mainstreamu čtu. Platby za energie mohou domácnostem od ledna citelně narůst. V cenách za elektřinu se od příštího roku může znovu objevit platba na podporu obnovitelných zdrojů, která je od loňského října do konce letošního roku odpuštěná. Není zatím jasné, v jaké výši. Není zatím jasné, v jaké výši, ale titulek říká, energie od ledna zřejmě podraží až o tisíce ročně. Zcela jistě je to tak správně, protože my máme ty energie nejlevnější z celé Evropy a proto chápu, že se mezi námi pohybují jedinci, kteří nadšeně hýkají, že vzhledem k tomu, že mají rádi planetu Zemi a všechno živé na ní, tak podporu obnovitelných zdrojů vítají a vřele s ní souhlasí. Navíc celá určitě souhlasí se zastavěním zemědělské půdy a luk solárními panely anebo také s přepravou frakovaného plynu z Ameriky na lodích spalujících tisíce tun mazutu, protože plynovodem z Ruska je to neekologické a navíc je ten ruský plyn fuj. Kromě toho jsou nepochybně nadšení z toho, že jim neustále kdo si sahá do peněženky. To je zcela jistě a nepochybně ta správná ekologie. Jen jestli pak si ti nadšenci všimli, že ta podpora nejde na obnovu obnovitelných zdrojů, ale do kapes solárních baronů, kteří vybudovali svůj obchod na polích a lukách už někdy před cirka 15 lety a od té doby jim všichni platíme výpalné. Ti tuhle nápravu nízkých cen nepochybně vítají, protože přece nikdo ze zachránců planety po nich nemůže chtít, aby to financovali ze svého ze svých tak těžce vydělaných, rozumněj vylobovaných peněz. Teď už chybí jen jejich pozdrav. Děkujeme, že nám přispíváte na jachty, vily a tryskáče. S úctou solární baroni. mým pohledem na hodinky zjistíte, že se pomalu, ale jistě blížíme ke konci dnešního monitoru. Mám tu dnešní poslední příspěvek a tím je komentář Jindřicha Kulhavého. Kdo se drží u moci? Pětí koalice se díky předvolebnímu triku dostala k moci. Parlamentní volby byly díky předsedovi ústavního soudu Rycheckému zfušovány a ovlivněny tak, aby jejich případný vítěz mimo strany v předem dohodnutých koalicích nesestavil vládu. Ano skutečně získalo jako strana nejvíc voličů. Budoucí pěti koalice tak musela spojit své síly a poslat Babiše do opozice. Uplynula určitá doba nezas tak moc dlouhá a volební preference ukazují, že ani tento trik by nyní vládnoucí klice nepomohl. Tvrdá pro ukrajinská linie a eurounijní s proamerickým řitolezectvím vzbuzují ve velké části národa doslova odpor. Přestože existují stále v dostatečné míře občané, pro které jsou pekarová Adamová s fialou moderní evropskou avantgardou vedoucí zemi do vysněného tvrdého jádra EU, počty příznivců tohoto směřování klesají. Alarmujícím by se pro členy pěti koalice měly jevit výzkumy veřejného mínění. V nich se KDU ČSL dostává s jedním jediným procentem potenciálních voličů úplně mimo hru o další setrvání na politickém výsuní. Ani top 09 i přes sexy velké oči své předsedkyně pěti potřebných procent už zdaleka nedosahuje a zdá se, že si lidé všímají spíše jejich naprosto stupidních názorů než tělesných křivek. Je třeba si uvědomit, že straně dochází dech a někteří lidé s ní spojovaní se v žebříčku popularity propadají. Kdysi perspektivní a bývalý minister spravedlnosti, nyní Eurohujer pospíšil, má za sebou sice zážnou kariéru, zároveň už ho strana radši do popředí moc nevystrkuje. Ostatně Topka celkově působí v Europarlamentu jako kolaborant nestarající se o zájmy České republiky. ODS už dávno není tou stranou, kterou představoval Václav Klaus, tedy něco tu zůstalo. K moci blízcí straně stále ovlivňují výběrová řízení, jejíž údajná transparentnost je směšná. Pokud znáte ty správné lidi, a to jak celorepublikové, tak i na komunální úrovni, máte šance uspět. Politické tlaky fungují stále stejně, jen všimné se dávkuje většinou diskrétněji. Nutno konstatovat, že do systému je zapojeno všech pět stran pěti koalice a nic na tom nemění ani tvrzení, že výběrová řízení jsou pod dozorem tak, aby se nemohlo podvádět. Plno majitelů stavebních firm či dodavatelů technologií by mohlo povídat. Můžeme nabídnout nejlepší cenu i podmínky, přesto díky opravným položkám a přidaným faktorům skončíte mimo hru. Buď vás vyloučí, nebo vyženou. Když začne vyhrožovat policejní ředitelství, radši ze zakázky odstoupíte a jste v šoku, že to udělá i pár dalších společností za vámi, aby nakonec zvítězila ta s mnoho dražší nabídkou. V podstatě se dostanete do situace, že už navnitro žádnou nabídku nepošlete. A o to přeci jde. Stávající ODS to přesto má o dost těžší v tom, že už tu k rozkradení zůstalo minimum a musí se pečlivě hledat, co jde ještě rozprodat. Navíc hladových krků je stále více, uspokojit všechny pěti koalice není snadné. ODS na mezinárodní scéně už zdaleka není silnou pravicovou stranou hájící naše zájmy. Pod fialou, a začalo to už chacharem Topolánkem, nastoupila cestu totalitního liberalismu zastávajícího jakýsi eurounijní socialismus. Místo zastupování pravicově smýšlejících občanů se prezentuje preferováním levicového Green Dealu, čímž se spíše než pravici přiblížuje ultralivicovým pirátům. Ti by se v parlamentu České republiky zatím udrželi, protože vojická základna vycházející z mladší generace tíhne pod vlivem propagandy k LGBT, Mariánce, digitalizaci a k falešnému zelenému aktivismu postavenému na manipulaci s reálnými dopady na životní prostředí. Piráti mají punc rebelů, což představuje vzhledem ještěrku připomínající Dredař Bartoš. Legalizace konop je z programu Pirátů jediný dobrý počin. Bohužel ti ho chtějí především kouřit, což je nejhorší možné použití. Naopak v jiných sférách je mnohem lépe využitelné a je škoda, že kvůli uživatelům Mariánky je jinde zakázané. Piráti a ODS tak jediný z pěti koalice mají šanci do dalších voleb s představou, že se ve sněmovně udrží. Stan ztrácí a balancují. Rakušan je evidentní grázl, kterému moc stoupla do hlavy. Tento pro ukrajinský zločinec není dobrým politikem a jako nejvýraznější tvář starostů a nezávislých připomíná slona v porcelánu, což musí těšit babiše, protože mu tak odpadává další konkurent. Celkově lze vnímat propad vládních stran a celorepublikové rozčarování, byť příznivci pěti koalice jsou stále díky své hlučnosti a pro unijní zabedněnosti dost slyšet. Také média dělají vše pro udržení protiruské nálady a dojmu, že bez EU a USA jsme vydáni na pospas ruskému medvědovi. Jenže fakt to hovoří jinak. Vysoké ceny čehokoliv, inflace, ukrajinizace, často naprosto cestné dotace a mrhání, hrozící migrace a extrémní zadlužování provázející vládu Petra Fialy naznačují, že vše dopadne pro pěti koalici špatně. Jen je třeba si pohlídat, aby neprosadila korespondenční volby a aby se její zástupci před případným odchodem nestihli nakapsovat. O to jim jde nejvíce. A na úplný závěr si dovolím citovat amerického scénáristu, režiséra, herce, komika, spisovatele, dramatika a hudebníka Woodyho Elena. Ten kdysi řekl, dnes víc než kdy jindy v historii stojí lidstvo na křižovatce. Jedna cesta vede do zoufalství a naprosté beznaděje, druhá do totálního zničení. Modleme se, abychom v sobě našli moudrost zvolit si tu správnou. A to je pro dnešek už opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.